Černej nebo štíku, máš to ale kliku, za chvíli do temný hlíny budeš zakopán. Ahoj, dobrý večer. Milí přátelé, já doufám, že vy máte mnohem větší, víc sil než Pavel. Žízen, co po tobě má. Hrať mě a líbej, ať mě přejde ta žízeň. Jsem jako poutník, co našel tobě svůj chrám. My dreams came true. Pojďte se s námi, my vám prodáme, neboť právě otvíráme. Prodáváme, vyděláme, co do všechno máme, co nemáme, objednáme, všechno známe, všechno víme, poradíme, posloužíme. Stál krámek v naší ulici, mě pár kdořty z hořticí, bombony a zíra, sladký mák. Ilona Cáková, no to je samo sobě, to je v pohodě, ale není, je v pohodě, ale není, je, je v pohodě. No tak zpěvačkou určitě ne, ale jako zpěv mám ráda. Kde teď fanfány máš, svého koně a plášť, komu fanfány srdce před bránem dáš? Paní Lenka Boušková a mám takový strhující nápad, úvod, představení a všechno, to tentokrát výjimečně nechám na vás. Máte slovo. Vážený pane Trávníčku, dovolte mi prosím na malou chviličku. Jsem Lenka z pražského sídliště, v kanceláři je mé pracoviště. 4 děti doma mám, ráda se o ně postarám. Nejstarší syn, 3 dcery k tomu, zármutek nesmí do našeho domu. S úsměvem, s písničkou všem dnům jdu vstříc, mám snad o sobě ještě něco říct? Plen ti lstivě zavírám a dve a měl mě hodně rád, teď očička má ouský a dlouho spli spát. Já volám, housky nejsou a pekař musí spát. Mě to se nevá, mě to nevá, jen když mě má rád. Není to žádná lest, chci být pět a přijít šest. Vždycky však nakonec dostavím se, jasná věc. Lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amen.
in grace, how sweet the sound they says our each line like me. No jo, bylo to ohromný rytmus, všechno, začal ještě dřív, než musel. Já říkám, Ilonka, no je to kolík. Já říkám, jako řízek. No ne, že jako se ti to, teda se mi to líbilo. To bude ta rejže, já měl kotletu s rejží. Po obědu a zapíjel jsem to sorovkou. Přátelé. Každopádně 7 bodů, což je perfektní. John, já si říkám, co to s tebou je. Ringo, touch me, John, chci se vítat, ty tako je. Jo. Tak za to byla hezká písnička, přátelé. Za B zpíval výborně, za C komunikoval se všema, byl v kontaktu. Ještě jsem chtěl něco říct. Za D jsem ještě něco, jo, no. Už to vím. A najednou jsem se ocit v tom jiném světě. Jaký fazole s těma vejcema, rozumíš tomu jedu pod tím širákem, jako když jsem četl ty rodokapsy, vej. A klimbám na tom koně, veď, a pak je horko a mám šátek přes pusu, pak začnu střílet, takže 7. Teď jsem celý od piva, to ten hezky začíná. Já bych do toho go, tenhle den je pro mě ho. Abys byla nejlepší, stačí to jedno jediné, jinak budu muset ohli noce pojiné. Nejlepší, stačí to jedno jediné, můj ryšní lupáku, tebe já znám. Co to byl náš svět stvořený? Co to byl náš svět stvořen? Pustila blbost kořeny, pustila blbost kořen, to vím. Páni učení, no nač, řekněte nač, když se vesmír nezmění, ten můj zoufalý pláč, když se vesmír nezmění, můj pláč, ten můj smutný pláč, ach, ovej, můj Bože na nebesí. Přináší to uspokojení. Mm-hmm. Uspokojení, řekl bych, veškerý smysl toho života to dává člověku. Má radost ze všeho, že může zpívat, že může obdivovat, ano. Že se může radovat z toho, když třeba v létě nebo na jaře obzvlášť, když vidí tisíce druhů květin, tisíce druhů ptáků, každý pták zpívá jinak, každá květina voní jinak, když vidí krásné boží stvoření, když vidí třeba spoustu krásných dívek, když je člověk křesťan, lidé by řekli, že třeba křesťané jsou upjatí, to můžeš, to nesmíš, není to pravda. My jako křesťané můžeme obdivovat úplně bez zábran, třeba můžeme obdivovat, když vidím třeba kolegyni vaši, že Sabinu, je krásné, krásné stvoření, nebo tady Míšu Kuklovou. Je to úžasné, že člověk bez zábran může obdivovat. A Zdenek trošku se hlásil o slovo. Až se ti jednou bude zdát, že nemáš štěstí v lásce,
že ten, koho miluješ, tě přestává mít rád. Hlupák váhá, že tu kupře uhání. Hlupák váhá, ztrácí se do čekání. Hlupák váhá, ale jo, utíká. Hlupák váhá. Rychlý tep a zas mě budeš chtít. Hned po první sklenici barva vína stoupne do lící. Hořící. No, naše školství disponuje pouze 5 známkami. My máme 7 ceduliček. Frapantní situace. Je? Šťastný číslo zase 7. Šťastný číslo může být. Šťastný je i jednička zase na druhou stranu, že jo? Žákovský. Ale ty nechceš napínat, veď? Já vím, že no, jasně, samozřejmě.